Jedete do centra Hradce Králové a potřebujete pohodlně zaparkovat? Využijte parkovací dům Jana Gajera. Najdete ho v areálu Gajerových a Vrbenského kasáren v městské památkové zóně. Parkovací dům byl otevřen v červnu roku 2019 a umožňuje parkování pro 284 osobních vozidel s maximální výškou 210 cm. Je určen jak pro parkování rezidentů či abonentů, tak pro běžné návštěvníky města. Maximální obsazenost ve všední dny nepřekračuje 70% celkové kapacity, takže tu vždy najdete volné místo. V parkovacím domě mohou parkovat také vozy na LPG a CNG. Pro zaparkování těchto aut slouží přízemí, kde jsou také 4 vyhrazená stání pro dobíjení elektromobilů. Ceny parkovného jsou rozděleny na denní a noční tarif. Od 6 do 18 hodin se platí za první a druhou hodinu 10 korun. Třetí a každá další pak vyjde na 2 koruny za hodinu. Noční tarif platí v čase od 18 do 6 hodin a řidiče vyjde jednorázově na 20 korun. Automatické pokladny umožňují platbu mincemi, bankovkami či platební kartou. Řidiči mohou využít také toalety, ke vstupu slouží parkovací lístek. A na závěr pár praktických rad. Stává se, že řidič nezabrzdí své vozidlo a to se samovolně rozjede. V lepším případě pouze blokuje průjezd ostatním. Jednou se tu však řešila dopravní nehoda za přítomnosti policie České republiky. Dále je také třeba myslet na to, že se parkovací dům po 22. hodině uzavírá a bez parkovacího lístku nebo karty do objektu nelze vstoupit. Přejeme vám příjemný pobyt v Hradci Králové.